to je Dědák Michal, vítám vás u 108. dílu mojí nekonečné série a v tomto dílu budeme pokračovat zase tam ve stavbě naší rozdělané tree farmy. Budeme v tom pokračovat, jinak já jsem malinko hrál za kamerou, včera vlastně, takže vám to teďka ukážu tady z rozhledny. Tam vidíte, že vlastně původně ta cesta byla jenom tam pod to, pod tu pumpkin na malou farmu, ale já jsem přidělal tamhle takhle, tamhle to. Tamhle, takhle ke slepičince jedna odbočka, druhá odbočka, která končí už zároveň ta cesta je tamhle u tree farmy a přidělal jsem tam takhle ty dveře s tím dřevem okolo. Tak, ale jinak vidíte, že jsem si něco už vzal tamhle z výpalovny, že jsem byl mezi těma průzkumnýma 106. a 107. dílem těžit, takže jsem si už to skop vzal. Jinak dal jsem ještě malinko za kamerou a byl jsem asi dvakrát u gold farmy, takže máme dalších 40 gold bloků navíc, tak jo. Čili já to nemusím asi dělat prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme středu 7. října a teďka je 15:30 odpoledne. Jsem malinko stořiti. Jsem se předsvak. Tak si malinko stěším tu hudbu, jsem no vlastně už nemusím stěžovat, protože žádná nepohraje. Ach jo. Misclick sakra. No ještě se mi to teďka bude sekat, ne? Ne, zase mi skáčou FPSka. What the fuck? Snad ne, tyjo. No, hudba nějaká hraje, tak čili sklo mám. No to háje, si děláš srandu, ne? Ach jo, to je nejhorší, když se takhle překlikuju, potom mě takhle skáčou ty FPS, kajka mám 26, 6, 30. No, tohle se poskočilo. Už tím já nechci asi restartovat Minecraft. Momentík se gra přišel ze školy, čili já jdu otevřít a zároveň to restartuju, či za chvilku jsem tady. Ach jo. Tak jo, jsem zpátky. Vypadá to, že se ty FPSka srovnaly, začínám vám hrát další pěkná hudba a tamhle jsem si všiml nahoře Creeper. Ahoj Creeper. Umřeš. Pojď sem, nikam nechoď. Ježiši. Co vyskočí, takhle debetní. Pěkná hudba. Se mi líbí. Kde je ten creeper? A tady je. Ahoj kamera. Ježiši. Ne. Oh oh. Not good. Ty vole. Už mi jde. To je hajzo. Ty hajzo. Ký šípu na tebe. Šmejde malej. Kde je ten creeper? To je ký šípu tady. Creeper. Ahoj kamarád. Jej. Bouchni, ve vodě stejně nic neuděláš. O, oh, ten je dobře vyhodil. Tak, takže... To jsme měli, tady máme co, jo. Dřevo, jaký budu potřeba dřevo? Vlastně tady to, takže... Jak to mám? 4, že hnedka budu potřeba... Pojď. A nahoru. Tak jo, to hraje moc na hlas. Výborně, to stačí. Čtyřisko, tady jsem měl rozdělaný stack, výborně. Takže doděláme to sko a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jo, jak pojď. Já pochybuju, že mě to sklo vydrží, tady to nebo že mi to spíš vystačí. Spíš mě to určitě nevystačí, protože když jsem kolik toho sežral minule, toho skla, kolik jsem ho měl. A ještě co mě čeká. No, vidíte, další stav je pryč.
Slepice? Jak se dostali ven? Vidíte ty potvory? Kolik jich tady vítá zase? Jak se dostali ven? Když se asi vybugovali skrz plot? Tak pak, dostajme tady to. A máme dřevěnou část. Mně určitě to dřevo nevystačí, co tady mám. To je hrozně dřeva toho rozsmrkovýho. Jak mi bojte se, že by tady ten krafták s tou bednou zůstavit, jak mě to dostane, tak to odstraním. Pojď do skladu. Tady jako nemusí být. Zase miliardu dílů. Takže máme další patro. Další patro, patro. Ok, až jdeme pokládat dřevo. Takže to je pryč a počneme to dřevo. Pojď. Ne, dřevo. Dobrý. Počul jsem to štěstí, jak asi před hodinou jsem vydal video, nebo spíš takovou pozvánku na ten páteční livestream, který bude ta pozajtří, čili to znamená 9.10. a že... No když, až vydám tady to video, tak už ten livestream dávno proběhl. Já tady to plánuji vydat na víkend, někde v sobotu nebo v neděli. V neděli vlastně na sobotu mám naplánovaný ten vlog. Pátý vlog. Když jsem byl na těch čížkových kamenech. Hlavně to taky ocení, to stejně jako ten livestream. S tím okem jsem si dal docela dost práci. Mně by to stálo celkem dost času. Ujít někde těch 8 kilometrů, no. Fakt live stream, slunce? Nedal jsem to, fakt bude zapadat za chvilku. Hodně. A co je FPS? Nějak to seká? Kolik mám to rendery z toho no, ještě? Nemám, mám 8. Jo, no když jsem u té gold farmy, jak tam si musím dát 10, aby ta farma byla aspoň trošku efektivní, jak tam skoro nikdo nespawnu. Když máte rendery z ten spot 10. Výborně, že tady tu stranu mám, ale stejně mi to dřevo nevystačí. Mám poslední 3 staky. Sebe, a teďka jdeme zase se spam, tak pojď sko. Dáme tady těch 37. A šistak je pryč. Takže jdeme v poušti někde předevčírem. No, to díl. Ten, to sedmý díl jsem točil tamhle někde. To mohlo, by to bylo. No to si děláte prdel, že jsem tady nemohl skočit. Tak pojď perlu, někdo do prostředka aspoň. Dobré. A já jsem skoro mrtvej. 3,5 srdíčka. To bych tady odsaďka spadnul, jak je po mně. Ježišmarja, zase mám telefon, čili za chvilku jsem tady. Kdyžel jsem zpátky, hovor byl vyřízen, takže jdeme pokračovat zase v stavbě. Dobrně, pojď. Jinak pojď. Kážeme na to. Tady tu stranu budeme mít už hotovou, tamhle to mám. No, ještě takže ne jen tak. Momentík jenom. Tak nic, on ještě telefonuje. A bude noc? O, to vypadá pěkně. Moje díky, no? Málo. Máš ještě doma tátu, jak jsem ještě pozdě. Dobré, jsem tu, dodělám tady tu stranu a půjdu se vyspat.
Podívej si domů Peru, ať je to rychle. Tak ještě jsem trošku osvítil tady tu část toho kopce, to mě zůstaly točky, ale nepotřeboval jsem mě tady na tu cestu. Jsem tady šáfalkal ten kopec. Další stav pryč, a to hrozně, že na toho skazu mě fakt nevystačí. Tady to možná ještě jednou obědu, ale potom zase konec. Takže ve zbytku dílu potom možná půjdeme těžit písek. No, se vyspal. A jdeme dál. Jdeme pokračovat ve stavbě. Přijde kličte. Hodně. Takže jdeme na to. Teďka pojedeme tu druhou řadu skel a... Tyjo, to bude velká stavba, tohleto. To je jedna z těch větších staveb tady na tom mým světě. Myslím ale, že přehrada je největší zatím. Co se týče rozsahu a velikosti a počtu bloků. Jo, ještě jsem udělal malinko takový chodníček tady, ale... No jo, ono se zrovna spawnulo, malý kuře. Ty věci, co jsou dole, tak nechám, ty mě jsou opravdu docela ukradený. Tady mám vejce, já mám vejce, budu mít vejce i tady z těch slepic, co jsou mimo. Takže jako vejce nemusím mít nouzi. No jíst? No a teďka začneme, začal bych tady odsaď už náchvat. Dobré, co tu? Sko? A jedem. No. Já popravdě, abych se přiznal, jsem před tím pátečním livestreamem docela jako i nervózní. Já nevím, co od toho čekal, nikdy jsem před tím nejlivestreamoval. Mě doufám, že se mi ta OBS-ka povedlo nastavit dobře, že tam jsem neudělal nějakou botu. No, taky doufám, že všechno pojede v pohodě. Internet, ten livestream, že vám bude v pohodě. Taky doufám, že tam smrně někdo bude. Že ten bude livestream do prázdna. Ale... Nebo vydeši marvače, ta zeď, ta bůra, když tady to mě vystačí. Na obětí tohohle zbytku. Že další s tím potom rozhodně neudělám, stejně jako s tím dřevem. S tím dřevem to bůra, když to ty tři taky vystačí na obětí jednoho dokola, ne dvakrát. No a taky se nám to už vrší tady do tří farmy. Na velký projekt, velký projekt. Doufám, že jsem to přeletěl. Vydaj na tom, to už stačí, už jen stačí tady těch 40. Snad. A uvidíme, jak to je pár s tím další, tak říkám půl těži. Písek ve zbytku dílu. Ale možná bych měl nahráno nějak moc, tak... Tak spíš to o tom ukončím a tady ten díl bude třeba trošičku kratší. Třeba bude mít třeba jenom necelých 30 minut nebo kolem 30 minut přesně. No a takhle s tím plýtvat přímo nemusím, no i když tam vlastně to dřevo bude taky, že nemůžu s to plýtvat. No, potom se ještě něco pomatí, že dřív, jestli písek mělo do tebe, ale asi spíš ten písek, to jednou budu potřebovat. Dřevo přece jenom ještě nějaký potom ve skladišti mám. Tady to bylo nebo všechno dřevo, co mám, ale to písku to bylo tady to všechno, co mám. Víc ho nemám, ještě tady to. No a písek trasko. Ne písek. Tak to no. Já tam to určitě vystačí, ale na to druhý to už ne. To už nejsem tak úplně jistý, že nám to stačí na to druhý. No, to mám rozhodně nejistačí, stačí kapu necelé. Já měl jsem 21, jak schválně kolik potřebu na jednu řadu. A saka.
A dejme tomu, že zhruba nějakých 25 na řadu, takže... To je dobrý, no. A když mi tady vystačí, jak si popřípadně půjde skáce nějaký malý stromy do megatek. To je mi jedno. Ale když to ještě tak dodělá tady ten kousíček, tady ten poslední řádek. Jdem do megatajky. Tak pojď. Ve mnou tamhle ten srazíme dolů. Ach jo. No tak, museli tam být znovu oba dva. To je jeden strom, 8, to mě nebude stačit tolik třeba. No ale což tak zase něco natěžíme do zásoby. To co nám spotřebuju samozřejmě pojede do skladu, ale toho dřeva na tom spotřebuju ještě hodně. Tebe skácíme. Zastávám na to muselo být znovu. No ne, ty pojdeš dolů, kámo. A to věřím, že mě stačí, ty bude, to bude po mě půstak, tady ještě jeden, ne? Vlastně, takže máme půstak sudovýho, že jsou dva stavky opracovanýho, že to mě rozhodně bude stačit. Pojď sem se, zemínko, dva do konce, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, na místo tohohle. Pátý, šestý, hop, tady, tady. Dobré. Něco zasázenýho je, takže to jak to obnovíme. Ten porost tady. No to možná ještě skácet, ale... A to je jedno, kašlo to. Opracovat tohle, dva staky, pojď. Paru. Pojď. Dobře bugnutý jsem, káš. Já, dobrý bug. Pět. Už není bug. Tak, ale že strom je natěžený a hledka využitý. Je dobrý. Natěžit a hledka využít. Já hrbí, že tady to máme, že doděláme nos skla, pojď. Hned nejdřív spotřeba. Ať mám posled v inventáři víc rychleji, co? No, bude, když tady s tím sklem doplním. To mě rozhodně na to druhý už potom nejde to sklo. Tady budeme těžit písek. Především ten písek potřebuji, protože to tady spotřebuji mnohem víc. To tady padne hodně. Hodně toho tady padne. To sklo. Ještě, že mám tu výpalovnu, že to aspoň se nemusím starat o to, kdy to je plný a kdy ne. Že prostě tam můžu naflákat a, je, a může to jet. Když akorát, to mám spuštěný. Vždycky. Hele. Potvora, pojďte se na ně. Pojď sem. Hop. Už není. Už není potvora. Když snad aspoň nějaký vyrostou, ale to nebylo úplně mizivý. Aby tady nebylo ještě za 50 dílů jako ten kreativ v té poušti těch bříz. No, já když dojedu tady to, s tím a tím sklem. Ale o to se žere mrtě. Tady je za jak dlouho má rychlič tak. Mám ještě dva. Ale jo, tady to mě vyjde v pohodě. Všetka poslední část. Máš jsem zahučil dolů? Ne. A mě zahučil dolů, protože mám poslední peru a nerad bych sem šel domů. Další stak. A ty staky teda padají. No. Hodně. A můžu jít ještě co druhý, když to mě nevíde zase. To zbude nedokončený někde. Dobré. Hop. Dokončíme to. Hm.
Nedojedu ani tady ten řádek, to mě rozhodně nevystačí poslední 30. Pojďte snad, to tam nejde. To mě kriticky nejde. No, poslední. Je, proč jsem ho rozbil, já jsem vůbec. No, to je jedno už. Tak pojď, nyní musíme dousít na těžší, tak XPčko stalo, se jí potvrdy fialovej. No, pěkně už se nám to rozrůstá, dneska jsme přidělali vlastně. Tohle, tohle a tohle. Pěkný, pěkný. Moc, moc pěkný, takže teďka. Teďka se podívá, kolik máme natočíno a podle toho se rozhodne, jaká bude naše další činnost. Protože dřevo sice ještě pravda nějaký mám, počkal jsem si mohl kvídat tam do té truhy zase. Teďka bude moje taková zásobárna. Po tu dobu, co to budu stavět tu tree farmu. To bude taková moje zásobárna tohleto. Materiál. Tak jo, bude noc, ne? Jasně, takže se skočíme vyspat a... Mezitím se mrknu, kolik mám natočíno a říkám, podle toho se rozhodne, která bude naše další činnost. Pravděpodobně to ale bude do portálu, do pouště a natěží to se nějakých 5-6 taků písku, což bude rychlovka. S tou lopatou tohleto. Nepoj. Ahoj. Tak jo. Výborně, čili... Já to teďka na chvilku pauzu, podívám se, kolik máme natočíno a za momentík jsem tady. Tak jo, jsem tady, máme natočíno něco kolem 21, 22 minut, takže rozhodně ještě jdu do té pouště, jdeme, protože zase takhle krátký díl nechci. Takže, hop, otevřít, zavřít. A jdeme do té pouště, takže. Hop. A vstupujeme do pouště, aby jsem to možná tím mohl taky někdy navíc zajímat za tím portálem. A to je taková chvilková záležitost. Je, co to bylo nějaký XP? Pigman? Takže jo, takže to maso si sníme a nugetku. I třeba skočíme potom uklidit do Gold Farm. Tady naše Nederman troj, který už znáte, který už mám přes rok. Já nechci jim říkat, ale ten Pigman docela ubírá, rychle. To skvělý maso. No, bůhku Hunger Baru, pič. Pojď. Brně jsme tu. No, já jsem těžil, kde jsem to těžil. Já tady jsem asi tady ten vrcholek skopal asi někde o dvě, o tři vrstvy, tady to. Tady jako jak to vidíte rovný. Takže dneska pojeme kam. Tady se pojáte také mrtě toho už vytěženýho. Ne, prostě já tady těžím. Tady se těží o 106 poušti. Možná bych jsem popravdě mohl už někde začít těžit, možná bych jsem si to... Tady to jsem mohl stěžit, tady ten kopec. To mi tady tak jako docela překáží, jak pojď po pešku. Já už jsem se, že bude zapadat, ty vole. To si říkal, že jsem se teďka vyspal. Takže kaktusy dáme pryč a ty někam přemístíme ty kaktusy. Co ještě nevím popravdě kam, ale někam určitě se pro ně místo najde. Tak, ty chlapci. Tohle zrušíme a tenhle ten kopec teďka bude naše další těžící plocha. Zarovna tenhle ten kopec. Zhruba někde tady do té úrovně, takže to znamená někdo od té jedné. Někdy asi o ty 4 nebo 5 vrstev. No a tohle to vyroste, tady koukám byl asi Enderman. Už to tady je takhle rozkradený. Malinko tady rozmnožíme kaktusy. To je jak když plác, dáváte vlnu. A to je jak když se hitujete. Tenhle zvuk. Pojď. Takže začneme asi tady odsaď. Pojďme od zhora. To znamená tady odtud. Pojď. Jde, jak to rychle kopé, to je pohodička s tím. Stivit. Písek. Dáme ho potom do naší výpalovny, tam se nám hezky vypálí, ale to už bude konec dílu, takže dneska tady až do konce dílu budeme těžit. Já bych natěžil aspoň zase skoro aspoň půlku inventáře. To je můj cíl, aspoň půlka inventáře, čili to znamená aspoň 6 taků. Už mám stak. Necelý jsem tam měl, že ten jeden písek.
Microsoft se kází s ním, načítal nějaký chunky v dálce. A nemusel by to ovlivňovat hru mě. To je, že někdo načítal nějaký chunky. Kolik? No, výborně, přes vás taky už. Sem. Marně, jedeme o vrstvu níž. Asi ji skopeme úplně celou. No, jako prostě postupuju a takhle se tady tam popouště. Těžím vždycky potřebný množství písku. Když ne vždycky, když skoro nikdy to neodhadnu, kolik toho potřebuju. Jako jste viděli teďka, se, kolik jsem toho písku měl a prostě i tak mě to nevystačilo. Tady ty díry, ty mě jsou úplně ukradený, protože stejně to při dalším kopání hnedka zarovna. Čas jdu takhle třeba i tři řady najednou. No, koukejte, tady už jsme na sandstone, takže tady už toho moc potom nevykopeme. Sandstone těžím. Tady je, tamhle je sandstone, tamhle je sandstone. Ještě někde tady je sandstone. Už asi ne. Ale i tak. Tady prostě ten sandstone si netěžím, protože mi je takový zase zbytečný. Hele, kou tam byl, ne? V té díře. Když jsme si vytěžili kou. No, ten tady nechám takhle. Ne, já si zatím nechám. No, vidíš, možná by se mi hodil, že by se ho rovnou dal do výpalu nějaký. Ať mi to, ať se mi to k němu vypálí. Zase posil. Nevím teďka přesně, kolik tam toho koulu mám. Když tak můžu začít topit koulu blokama. Nebo mám blaze farm, že si můžu zajít blaze farmě. Na blazerody a topit blazerodama, nebo můžu do nedru, tam vím, že mám hnedka u toho základního portálu. Lávu už by jsem se prokopal skrz metro. Takže můžu topit lávou. Když tam nevím, jak by to bylo s těma kyblíkama, aby mě to nezahletili kyblíky potom. Výpalo mě. To by byl problém. Teď nevím, jestli to je, že když ta láva dojde, jakoby. Takže prostě, jestli se ten kyblík despawne, nebo jestli vám ten kyblík zůstane. Teďka přesně nevím, jak to je. Takže jsem si již tak ještě nastudoval, než by jsem to začal provádět. Toto pení lávu. Jo, výborně, že kolik tam máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 a půl staku písku a že jdeme na další vestu. To mě určitě stačí, nebo něco podobného jsem měl teďka, možná jsem měl i o něco víc. A vystačilo mi to asi na 3 patra. Takže rozhodně jedeme dál. To je rychlost, co? Ani nestíháte sledovat, já taky ne. Já prostě jenom držím tlačítko a jdu. Pozbírat. Sem. Rád bych, aby se mi něco respawnoval, byla by to škoda. Tak, ale zahrnáme tady tu část, no. No, já to čekám, že objevíme sandstone. No, nevím, tady už je sandstoneová podlaha. Ještě tady někde byl, myslím, písek, nebo? Takhle prostě tady vidíte moje metodu těžení písku. Prostě běžet a držet tlačítko myši. Krásný, skoro 40 FPS, 35, 33, 38, 40, pěkný. Ta hra jede krásně plynule. Doufám, že takhle pěkně plynule pojede potom i ten livestream v pátek. Možná to nezdává, ten pátek bude tady za chvíli, když je teďka středa odpoledne, čtvrt na pět. To je náš první livestream, já jsem tak nervózní předtím. Čím je ten livestream blíž, tím jsem víc nervózní. A i bohně tady ten jsem z toho, takže to už nejako kopu toho pato, musím se dojíst, tak pojď. A jdeme tady na to, tyhle ty tři teďka. Lopatka skoro v půlce už. A ještě vydrží. Jelikož je ani ten unbreaking, tak si o něj nemusím dělat starosti, zároveň můžu sledovat i tady to. Jo, to mám zapnutou tu durability. Díky Zekir. Jsi mi řekl jak na to. To je všechno mnohem jednodušší. Ale na něj unbreaking, kde to je vlastně 3x800.
Jasně, aby to obralo jedno durability, tak musíte kopat 3 bloky. Teďka máme 846, takže sledujte. 2 bloky. 846, třetí blok. Aha, tak nic no. 845, takže znova. I to jsme bylo tak rychlí. 2 bloky, měl by tam být 845. 4. Teď jsem vykopal 2 bloky. 3? What the fuck? Mě předtím to po dvou blocích neobralo. Sami jste to viděli. Jsem. To je jedno, i tak můžu prostě. Je to vlastně 842x2, což je nějakých 16 písku ještě, což je hodně staků. Tak se mi to počít. Nejsem maturant z matiky, ale z angličtiny. Je. Nechce se mi to počítat. Pojď. Mě. Kolik to máme? No prosím, ještě zaplníme ten poslední řádek, to je, no to je asi víc než tady to. A postupně budeme zarovnávat tady ten kopec, což bude ve stejný úrovni s portálem. Tak pojď. No a tady je tady ještě písek, výborně, chci každý písek. Chci, aby tady už tak zůstal jenom ten sens, tam je ten kou. Tady. Tak, takže... Přeším co teď, jestli ještě budeme chvilku kopat, nebo... Já nevím, že jsme to zarovnali, protože mě už jsou odbyt 3 vrstvy pryč, si myslím. Tak já chci to tady do té úrovně prostě. Tady to nevím toho, proč je tady takový hodinový čtverec. Ač to je, se jde takový trošku jen pravidelný. Tak jo, přemýšlím co teďka, jestli už se tam vrátíme nebo co se tady stalo, tady jsem bouknul nějaký creeper, ne? Mě jenom zajímalo, co je tamhle nahoře na tom kopce, tam se ještě skočil a mrknul, tamhle, tady nic jiného se nikdy nešel. Tenkrát jsme šel jednou objevovat poušť, ale to jsme byli v poušti, ne tady. Mě tady mě celkem zajímalo, co tu je. My jsme taky teoreticky dali chodit těžit břízy. A lajíčka, další. Další. A tady jsou ty vysoký, jak se to tady jmenuje? Birch Forest Hills M. Takže asi to M-ko znamená vysoký břízy, to tady pěkně vysoká. Já nic zajímavé, co je tady za tím kopcem, jestli tady tam něco je. Co to je, ukáž mi, co je tady. Co si tady, co tady je, co se mi tady ukáže. Tohle to vypadá hodně dobře, ten portál v té poušti jenom. No, pěkný, pěkný, tady je. Já si myslím, že tady mám pěkný místo u té řeky. No a koukám, že kam dohlídnu, tak tam je Birch Forest, takže... Hop. A jsem chtěl skočit tady na ten strom, to je... Voda, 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 dobré. Aha. Tak ty jdeš kámo se mnou. Tak jsem. Levitující stromy nemám rád. Ej, to takový nepřirozený. Teďka mám ty vajíčka tady. Jo. Tak pojďte holky. Ani jedno. Puh. Potvory. Takže zapadám sluníčko, tady máme ještě někde nějaký písek, hodně máme ho. Máme 27, tak pojď 4, nechci, aby se měl sudej počet, jo? 28, výborně. Tak jo, opravíme lopatku. Tady to hodíme nový palovny, tenhle ten písek, jsme na těch, že opravíme lopatku, uklidíme zbytečnosti, jako je to dřevo, jako je... A co to ještě je? Jo, ty, ta nugeta jedna, kterou já nevím, kde se tam vzala. Asi tam nějaký primel byl zase blbej a nikam kam neměl. Nevím. Ale když by podezřívali mě, tak si radši vezmu tady to do ruky. Tak ne. Ale nevím, jestli to něco naspawnuje. Dovnitř. Šup. Aspoň v pohodě. Tady už se nám nic nestane. Tady jsme zase my doma. Pigmeni jsou doma v tom červeným takhle. My jsme doma tady. Počkej, já jsem to chtěl vlastně... tohle si opracuju a klidně to destruhli. Je vidět, jak ten písek a to dřevo vypadá skoro stejně v tom inventáři. Navřít. To se nám to seká, asi se teďka ještě trošku načít dát ten svět. Takže jsou dřevo, to je ve opatrně níž. Jo, líbená zkrátka tohleto.
Počkat, co je tady to? Já někde jsem měl, myslím, taky zkoumat. Že to je... Vízový drvo, teďka potřebuji ty nugety, blbý. Ty jsou opatronič, ne? Je za to, jasně. Takže... Ironu mám tolik. Zlata tady mám tolik, takže tohle se uklidíme a koukejte, kolik mám těch bloků, jo? Já ještě jsem za, trošku ještě vykupoval od vesničanů za skvělý maso emeraldy, takže už jsem to měl zase plný. Ty druhy tam 8 bloků jenom. No na chvilku dělá. Vejte, kolik mám zlata. A kolik mám ironu. Není to sice nějak moc, ale mě se to takhle líbí. Takže, hop, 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 teďka to jdeme přepálit. Ona už bude ta noc vlastně, tak to říct ještě za náma, co myslím, nic nepřijde. Takže počkej, že kolik je tady, ale o toho kovu je tady dost. Sice ne, když jsem naposledy doplňoval, ale asi kůka mi to asi tak dlouho nebude, protože nic takhle, to se teďka naskládáme. A pál se. A pál se. Už to peče? Výborně, už to peče. Už máme dvě skla. Teď. Ten projekt se mi fakt líbí, ta výpala, na ten si tady nechám. Tak, takže se teďka skočíme vyspat a pravděpodobně už to bude konec dílu. Je po mě dalších někde 10-20 minut jsme nahráli od tamtoho, to jsem se nakoukal. Po myslím nějak 16.50. No teda 15.50, jaká je 16.17, takže no, 58. Nebo ten screen myslím se západem slunce, ne? Takže nějak to už těch 20 minut další bude, že teď bych mám se kolem 40 minut, ale zombík. Zabijeme ještě. Pojď sem, jak se expi. Já jsem se netrefil. No moc mě nepolezeš, kámo. Já jsem se zase netrefil. Umři. Pikor, na žádný mocně tady nepolet, to ten je můj. Čekat, ale s ním si tě. A i potom je nezbyla ani jedna pamlet. Ten číp, jak je v tom zapíchl, já jsem musel prostě trefit do potu, ne? Ty piko. Jeden pot a já se tady do něj trefím, no to snad. Nejak se trefit rovnou tady ten první, co? A kdyby mě tady ještě přestalo 40 vtedy, takže ještě to ukončí, tak to přestane. Jak někdo se mě to, jestli tady budu přistavovat ještě patra, tak... Pak jako ještě bych se k tomu vyjádřil, že ještě popravdě nevím, pravděpodobně možná ještě někdy nějaký patro přibyt dál, teďka zatím v nejbližší době asi ne. No i když... Uvidíme. Tak jo, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to ale zapomeňte o hodnotě, rád se vaše hodnocení přečtu, dneska jsme zase dělali velký kus práce, když jsme tady pokračovali zase ve stavbě naší team farmy, dostavili jsme vlastně někde 2 nebo 3 patra. Takže, no vlastně byli jsme přímo postavili a to třetí jsme dodělali, takže asi jsme s tím malinko pohnuli s tím naším projektem a potom jsme ještě byli těžit v té poušti ten písek, takže sám tam vzadu ve výpalovně pálí další písek, tak jo. A to bude pro dnešní díl opravdu všechno, já se s váma loučím, děkuji vám za shlédnutí a nezapomeňte v pátek, vlastně tady to už je vlastně potom live streamu, čili doufám, že se vám ten páteční live s tím 9.10. líbil, tak jo. A nezapomeňte ještě tak na moje Facebook stránky, ta adresa www.facebook.com/gorovavidea a to už po dnešní díl bude opravdu všechno, ještě jednou se s vámi loučím, děkuji vám za shlédnutí a zase někdy, ahoj.